po třetí během Evropské ligy soupeř z ostrovů, tak co na to říkáš? Byl Arsenal tým, který si třeba přál? Tak úplně jsem si ho nepřál, přál jsem si Manchester United stejně jako při tom minulém losu, ale pro nás je to skvělý soupeř, je to zase obrovský jméno, myslím si, že jeden z těch největších týmů, co tam byli, takže je pro nás skvělý, že můžeme hrát zase s týmem z Premier League a měřit se s takhle skvělýma týmama a doufám, že ta pohádka bude pokračovat a postoupíme i přes Arsenal. V kabině hodně sledujete, máte rádi Premier League, tak jakou sezonu Arsenal hraje, jestli jste viděli nějaký zápasy? Jo, tak pár zápasů říkám, nejsem úplně fanouškem Arsenálu, takže pár zápasů jsem určitě viděl a myslím si, že to mají tak nahoru dolů, že Arteta se tam určitě snaží vtisknout svůj rukopis a rukopis trochu z Manchesteru City a jsou zápasy, kdy hrajou opravdu dobře a mají tam mladý křídla, který jsou hodně rychlí a technicky hodně dobře vybavený, ale vím, že v některých těch zápasech dělali trochu chyby do defenzivy, takže asi takhle bych je zhodnotil. Proti zápasu proti Leicesteru a proti Glasgow se mění pořadí zápasů. Začnete venku, tak mění to něco? Tak říkalo se, že je to nevýhoda hrát první zápas doma, ale ukázalo se, že teď jsme to dvakrát zvládli, takže já si myslím, že je to asi jedno, že takhle bez těch fanoušků je to stejně takový zvláštní, takže možná to bude lehká výhoda pro nás, to se asi dozvíme až po tom prvním zápasu. Bez fanoušků, ty jsi to teď zmínil, to je to hrozná škoda, co když takhle zvuční soupeři mohli přijet do Edenu a ty tribuny jsou prázdné. Jo, tak určitě nás to strašně mrzí, ať už tady v Edenu nebo tam na Arsenálu, protože ty zápasy a ty zážitky celkově by byly úplně jiný, ale já věřím tomu, že ty naši fanoušci nám fandí u televizí a drží nám palce a je to vidět vlastně na sociálních sítích a cítíme tu jejich podporu a samozřejmě bychom byli mnohem radši, kdyby byli tady s náma na stadionu, ale bohužel ta doba je taková a my jsme rádi, že vůbec ty zápasy můžeme hrát, takže tak. Čeká tě reprezentace, gratuluju k nominaci. Tak jak se těšíš a jak se cítíš fyzicky? Přece jenom ty zápasy jdou v rychlém sledu a ten program je extrémně náročný. Děkuju moc, těším se hrozně, pro mě to, že druhý sraz, takže je to skvělý a ty zápasy budou zase zajímavý, hrajeme se s Tonskem, Belgií, Walesem, takže pro mě je to skvělý a je to splněný sen, další z těch snů, ale přesně jak říkáš, ten program je náročný a uvidíme, jak to tělo zvládne, ale myslím si, že zatím to zvládá dobře a jsme na to trénovaní, aby jsme to vydrželi, takže si myslím, že to tak bude i pokračovat. Prvý, dík moc. Kubo, máte za sebou los čtvrtfinále Evropské ligy, víte, že proti vám bude hrát Arsenal. Další velká výzva, souhlasíš? Jednoznačně, tak já už v těch předošlých losovaniach jsem si přijal Arsenal, keďže musím se přiznat, že to je od malička můj nejoblíbenější tým, od malička jsem jim fandil, takže z tohto pohledu mám obrovskou radost, že nastupíme právě proti Arsenalu a je to nádherné, že jsme se dostali do tak pokročilé fáze toho tej Európskej ligy a tam už si superov vybrať nemôžete, tam sú všetko nároční superi, ale sme radi, že sa znovu pozrieme na ostrovy a konkrétne, že to bude Arsenal, takže je to paráda. Ty si zmínil si to si jejich veľkým fanouškem, tak jakou sezonu letos hrají, kolik zápasů si třeba viděl? Veľa tých zápasov Arsenalu som nevidel, aj keď mám ten kanál Premier Sport, takže občas si to anglickú ligu pozriem, ale myslím si, že už dlhodobo v posledných rokoch nie sú na takých priečkach vysoko, ako by si možno priali, alebo kam si verejnosť myslí, že ten Arsenal patrí, ale samozrejme je to obrovský, obrovský klub, jednoznačne patrí medzi top 4, top 5 v Premier League a ťažká prekážka pre nás. Máš tam nějakého zajímavého nebo oblíbeného hráče, který navléká dres Arsenal? Tak momentálně si myslím, že ty největší hvězdy jsou asi ty ofenzivní hráči, či už je to Aubameyang alebo Lacazette. Myslím si, že tyto dva právě jsou také největší hvězdy toho týmu. Mění se pořadí zápasů. Slavia nezačne to dvojutkání doma, ale na soupeřově hřišti, tak mění to něco? Ťažko povedať, či to niečo mení. Vždycky sa vraví, že je výhoda hrať prvý zápas vonku. V tomto prípade si nemyslím, že to tak je, jednak z toho dôvodu, že tí fanúšikovia bohužiaľ na tribúnach nemôžu byť. Takže to je ten primárny dôvod a druhý dôvod je určite aj ten, že vlastne medzi tým dvojzápasom s Arsenalom nás čaká derby, ak sa nemýlim, takže z tohto pohľadu, čo sa týka cestovania, nejakého toho preletu do Anglicka a týchto vecí, tak si myslím, že to je
mierna prekážka, alebo je to trošku zložitejšie, ale myslím si, že na to cestovanie sme zvyknutí a veríme, že sa takisto na Arsenal a takisto aj na Spartu pripravíme veľmi dobre a budeme úspešní v týchto zápasoch. Souhlasí s tím, že je obrovská škoda, že kvůli covidu nemůžou na tribuny fanoušci, protože takové zápasy, jako byly proti Leicesteru, proti Rangers a teď, co bude s Arsenalem, by si určitě hodně užili? Jednoznačně, všetkých nás to strašně mrzí, aj pre nás hráčov je to úplně jiné hrať před prázdnými tribunami, aj keď za to obdobie, ten posledný rok jsme si prakticky už na to aj zvykli, ale je to obrovská škoda, je nám ľúto, nie kvôli nám, ale hlavne kvôli tým ľuďom, že si nemôžu vychutnať ten zápas priamo na štadióne, ale veríme, že to tá doba čoskoro skončí a budú sa môcť čoskoro vrátiť na tribúny. Nedávno nebo před pár dny si poprvé obdržel nominaci do národního týmu, tak moc blahopřeju a jak se těšíš a v případě kolik máš sil, protože ten zápasový program je hodně náročný teď. Ďakujem pekne v prvom rade a strašne ma to potešilo, úprimne som to ani nečakal. Je to pre mňa prvá pozvánka do seniorskej reprezentácie a som za to strašne vďačný, takisto ako hrať proti Arsenalu, takisto aj reprezentovať moju krajinu, bol môj detský sen a teraz sa mi splnil, takže mám z toho obrovskú radosť a čo sa týka tých síl, tak myslím si, že sme na to zvyknutí už prakticky. Po tej prvej covidovej pauze ešte pred rokom ten program bol aj minulú sezónu už takto náročný a tých zápasov bolo strašne veľa, hralo sa prakticky každý týždeň dva zápasy a myslím si, že sme na to dobre fyzicky pripravení a zvládneme to. Pozvánka do reprezentace je vlastně o to zajímavější, že brzy čekáš narození potomka, tak je to něco, určitě na to myslíš, ale skrz tu nominaci je to nějaká třeba malá komplikace? Neviem, či by som to nazval komplikáciou. Samozrejme, na jednej strane je krásne, že som sa do tej reprezentácie dostal, na druhej strane takisto je krásne, že sa nám s manželkou za chvíľku narodí dcerka, ale je to zvláštna situácia, keďže je veľmi pravdepodobné, že mala príde na svet priamo počas toho reprezentačného zrazu, takže ešte neviem presne logisticky, ako to vyriešime. Samozrejme, bol by som strašne rád, keby som pri tom porode mohol byť spolu s manželkou, ale uvidíme, v nedeľu odcestujem na nároďak a uvidíme, ako to časovo zvládnem. Verím tomu, že mala by ma mohla ešte počkať až po tom zraze. Skvělý, děkuju moc.